program. Muzejní noc. Odpoledne, kdy lidé nejdou do muzea, ale muzeum přichází k lidem. A to rovnou na pěší zónu v Městském parku v Břeclavi. Co si letos Městské muzeum a galerie Břeclav připravilo? Městské muzeum a galerie Břeclav připravilo tradiční muzejní noc, která je v letošním roce retro ve stylu 90. let. Jak vznikl ten nápad vlastně použít 90? Chtěli jsme vlastně přiblížit nedávnou minulost a s kolegyněmi jsme přemýšleli a říkali jsme si, že právě ta 90. léta je taková novodobá historie a je potřeba i s tou novodobou historií seznamovat návštěvníky. Takže co se dneska tady všechno bude dít? Takže v parku teďka probíhá, nebo na pěší zóně vlastně u Městského parku teď probíhá program pro děti, je to retro show z maskoty, diskotéka, soutěže, úkoly, ceny. Potom vlastně v rámci toho hlavního programu v pavilonu v parku proběhne přednáška ke graffiti a ve 20 hodin bude hlavní program, kdy přijede cirkus trochu jinak a představí nám svou show Cvičme v rytme a následovat bude promítání letní kino Děti na Gána. Úvod odpoledního programu na pódiu patřil břeclavské taneční skupině Activity DC, která vystoupila hned se 3 předtančeními v různých věkových kategoriích. V rámci konání muzejní noci organizátoři připravili i tematické výstavy. V muzeu pod Vodárnou jsme připravili výstavu Retro léto, je to muzejní výstava, kde jsou vlastně věci tady, běžné věci 90. let, jak se tehdy žilo, jak se stanovalo, třeba je tam kadeřnický koutek a potom jsme připravili výstavu tady v pavilonu parku, která je panelová a je to vlastně průřez 90. Zde jsme zavítali i my s kamerou a bylo to opravdu náramné vzpomínání. Například na sportovní úspěchy českých sportovců, co se dělo v oblasti umění, hudby, politiky, jaké frčely seriály, filmy, jaké se rozvíjely technologie a spoustu dalších zajímavostí, včetně módy a účesů té doby. V parku nás velmi zaujala jedna výuka umění a samozřejmě také dětské dílničky. Máme tady graffiti workshop, kolega maluje, ukazuje, co vlastně s tím sprejem se dá všechno udělat, když to člověk umí, trénuje dlouho. A máme tady vlastně stěnu, kde můžou děti nebo dospělí přijít, zkusit malovat, jednak přes šablony, můžou se podívat na nějaké časopisy o graffiti, street artu, celé kultuře a takový workshop. Děti si tady můžou vyrobit vlastně placky, potom si můžou navléct svoje vlastně korálky, můžou si vyrobit vlastně skládačku Nebe, peklo, ráj a potom i můžou si vyrobit nějaké autíčka, letadýlko nebo SpongeBoba, můžou si zkusit i Tetris, Tamagotchi, různý výběr, je toho dost pro děti, si myslím, a že se budou bavit. Co je hlavní myšlenkou Břeclavské muzejní noci, jsme se zeptali místostarosty města Břeclavy pana Petra Vlasáka. Je to už několik let, co muzejní noc jako taková velká akce vlastně celorepubliková se koná i v Břeclavi. Možná někteří si pamatují i ten ročník zaměřený na železnici, tady právě kousek od nás na nádraží je s tím spojená i expozice a vlastně jezdili tady parní lokomotivy pro děti, takové makety, takže vlastně to místo se velmi dobře ujalo a protože jsme chtěli oživovat park, oživovat tento pavilon, tak ta muzejní noc je tu vlastně zpět. Loni se konala na Zámeckém nádvoří a jedná se vlastně o krásnou příležitost, jak jednou za rok to muzeum trochu vlastně nějakým způsobem vytáhnout víc do města a ten program vlastně nějak ozvláštnit. Letos je to zaměřeno na 90. léta minulého století. Pro některé, jako jsem já, třeba je překvapení, že už 90. léta se vlastně řadí do historie, protože si ještě živě pamatuju. A ten program tomu odpovídá, takže je tu od graffiti přes alfa až po jako další vlastně fenomény z těch 90. let. A samozřejmě bych chtěl poděkovat Městskému muzeu, které to akce jako přechystalo a sponzorům jako Jihomoravský kraj, který vlastně každoročně muzejní noci v kraji vlastně finančně podporuje a na základě toho se může ten program vlastně takhle rozvíjet.